těch celotělesných jsou to takový ty klasiky. Karpální kubitální tunely, záněty šlach. Jo. Tam kolikrát záleží třeba, to lidi nevědí, že třeba i bolí zápěstí a myslí si, že to je otázka toho zápěstí, ale jak je to tělo komplexní, tak to je třeba rameno. Jo. Že třeba máš moc vysokou ruku a to rameno je zvednutý v hlavě a zkracují se ti vlastně tady ty svaly a to všechno jde přes ruku až dolů a projeví se ti to normálně až v tom zápěstí. Takže to je komplexní věc. Není to tak, že ještě bolí jenom zápěstí, že to je, že to je špatný. Taky mě začaly bolet teďka zápěstí. No tak jako třeba vím, že jeden člověk mi říkal, že nemůže udělat třeba klik, protože prostě se neopře o tu ruku, že ho tak bolí to zápěstí, že neudělá klik. A já jsem mu říkal, no a zkus schválně třeba týden protahovat celou ruku, jakoby od delty, jo, nahoře od deltového svalu. On to dělal a pak říká, tyjo, to pak funguje. Já normálně už ten klik udělám. Jsem říkal, no, protože máš prostě zkrácený celý ten průběh všech těch svalů až do delty. A tam je ten problém. Jo, že vlastně to není v tom zápěstí, ale je to úplně jinde v tom těle. Tady je přímo dotaz od Evelíny. Ahoj všem, dneska super téma. Mě by zajímalo, jak předcházet problémům s rukou. V podstatě už teď mě bolí trochu zápěstí a vnitřní část lokte z práce s myší. A dost se bojím problémů s karpály. Tak máš nějaký trik, jako právě takový ty základní protahovací cviky nebo něco? Hele, já třeba jako osobně dělám s myší prostě někdy od roku 96. De facto každý den, včetně těch strašných hrů z kuličkových na začátku. Jsme dva. No, a prostě fakt denně. Kapesníkem, a čistit ty mrtky v tom, jak to lihem, lihem, no jasně, jo. Že to nazbíralo celé ze stolu i lak, prostě to strhávalo, snad to bylo hrozná věc. Ale prostě tohle, jakože takhle dlouho tu ruku zatěžuju prostě tímhletím způsobem a žádný karpální tunel, nic, ani žádný potíže prostě v zápěstí jsem nikdy neměl. Já vím, že to nejde paušalizovat, ale jde prostě o to, že to není vždycky jako nutný pravidlo, že dlouho pracujete s myší, že se vám tohle stane. Takže prostě záleží na spoustě detailů a spoustě věcí. A já myslím, že pokud tam někdo začne cítit nějakou bolest, tak je právě jasný, že něco je špatně. Už prostě v tom setupu té myši a toho, jakým způsobem používá. A tam je těžký to říct takhle na dálku. To by se musel prozkoumat ten konkrétní člověk, jestli právě nemá třeba moc vysoko rameno, nemá podloženou ruku něčím, jestli hejbe celou rukou nebo právě jenom zápěstím, jestli má těžkou myš, nemá těžkou myš, jak procvičuje tu ruku, jestli má celý den víceméně uvolněnou nebo naopak nějaký křeči, jestli prostě je schopný protáhnout. Jo. To souvisí jako fakt až s tím ramenem, jo. Že prostě ty svaly jsou zkrácené nebo ty úpony, tak se vám to projeví prostě až v té ruce. A tohle je všechno hrozně moc jako detailů, který se nedají úplně říct na dálku. Každopádně si myslím, že když tam objevují nějaké tyhle potíže, tak s tím je potřeba něco udělat, co nejdřív. Důležitý je odpočinek, protože pokud vám ta ruka už bolí, tak prostě tím, že ji budete dál zatěžovat, tak se to násobí, ten efekt. Jo. Tam je potřeba tomu dát fakt odpočinek a přestat ji zatěžovat tímhle způsobem, v podstatě okamžitě to udělat. Jo. Prostě třeba fakt přejít na stylus. Jo, to je hodně, hodně velký relax pro tu ruku, prostě začít pracovat se stylusem. Samozřejmě pro člověka to není úplně třeba pohodlný, ale dá se na to zvyknout a je to lepší, než se pořád tlačit do té myši. Jo, takže určitě bych zkusil vyměnit prostě tu myš za něco, za nějaký jiný ovládání. No, třeba za chvíli nám Elon Musk prostě napere drát do hlavy a budeme prostě ovládat jako, a nebo ono už dneska očima, že jo, vlastně lidi, kteří jsou trochu jako imobilní, tak můžou vlastně i očima. I mozkem, to už je, i přes vnější elektrody, ani nemusíš mít napojenou na mozek, tak už můžeš ovládat myš. Ale jako asi nechci si s nějakou čepicí na hlavě. Nechceš tím prostě kreslit Monalízu nebo něco takového v digitálu. No. Prostě. Každopádně si myslím, že pak je dobrý tomu dát ještě tu fyzično. Prostě opravdu ten stretching ty ruky. A na to jsou miliony cviků. Když se podíváš prostě na videa na internetu, tak jsou způsoby, jak procvičovat ruku přímo na tyhle ty tunely. A rozhodně bych se nebál jít za nějakým fyzioterapeutem dobrým. Když by se tohle objevilo, protože ty tě naučí cvičit a hlavně jsou schopný, že jo, nebo ortoped, fyzioterapeut, diagnostikovat, co to vlastně je, že taková ta samoléčba, něco mě bolí v ruce, tak teď s tím začne něco dělat, může být kolikrát si kontraproduktivní. Takže rozhodně vyměnit, přestat s tou činností, která mě bolí, zkusit vyměnit to ovládání za jiný a začít cvičit na tu ruku, nebo celkově na celou skupinu vlastně těch svalů.